Strana 28, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pěkně obsáhlá slovní úloha. Tak se do ní pustíme. Nejoblíbenější ovoce, den první. V obchodním domě soutěžilo tuzemské a jižní ovoce o to, které z nich je u zákazníků oblíbenější, kterého z nich se více prodá. Oba druhy ovoce měly na dobu dvou dnů k dispozici výstavní regál, na kterém se mohli prezentovat. Tuzemské ovoce reprezentovalo 3600 kusů nejkrásnějších jablek a jižní ovoce reprezentovalo 4500 urostlých banánů. Za první den se prodalo 2100 jablek. Banánů po prvním dni zbylo 2300. Tak, tohle to bude chtět trošku precizní práci s tím textem. Tady v tom úvodu nic matematického není, je to jenom takový úvod k tomu, ale tady z té druhé části si musím vypsat nějaký stručný zápis. Tuzemské ovoce, co to je tuzemské ovoce? To je tuzemské, tu v zemi, čili to domácí. Reprezentovalo 3600 kusů nejkrásnějších jablek, takže tohle je důležité. Jablka, ja, jablka. A ta informace o počtu tady 3600 kusů. Tak. Jižní ovoce, jižní, dováží se z jihu. To není od nás, reprezentovalo rostlých, Tady banány, takže tady banány, jablka banány. Já si to napíšu takhle vedle sebe, abych měl přehled potom. Banány a informace o počtu je tady. 4500, jo, jo, 500 kusů. No a teďka ten první den, den první, co se událo, prodalo 2000 jablek. Takže pod jabloka napíšu, co se stalo. Prodalo a informace o počtu 2100 kusů. No a banány po prvním zbylo 2300, takže tady banány. Zbylo 2300 kusů. Tak a to jsou asi všechny informace, které mohu tady odtud načerpat. Takže ten zápis pěkně potrhneme a jdeme na jednotlivé úlohy. Takže úloha A kolik kusů banánů se prodalo. Takže půjdu do toho sloupečku, kam jsem si vypisoval informace o banánech. Napíšu si tady, že to je úloha A a chci vědět, kolik se jich prodalo. Prodalo. Tak, nevím. No a takhle, tohle bych potřeboval si nějak, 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 nějak představit. Takže já si tady takhle Dělám takovou linku a to je jako regál. A na tom regálu je 4500 kusů banánů. Vím, že zbylo, takže nevím, co prodali a vždycky, když prodáváme, tak ubíráme. A když si něco znázorňuji, tak vždycky ubíráme takhle odzadu. A to já teda nevím, kolik prodali, ale vím, že jim tam zbylo 2000. 300. A tohle to znázornění mě je nějak povědomé. My jsme si k tomuhle dělali příklad na sčítání, čili to, co zbylo, plus to, co prodali, je vlastně všechno to, ten celek, to, co je na regálu. No, ale já chci vědět, kolik prodali. Čili když já od toho celku uberu to, co zbylo, takže 4500 minus 2300, tak zjistím, kolik se prodalo. Tak a te, který, který způsob pamětného použiju? Tak postupně. 4500 minus 2300 minus 2000, 2500 minus 300, 2200. Tak a odpověď, kterou napíšete vy do Sešitu, bude znít: Za první den se prodalo 2200 banánů. Podíváme se do řešení. Mhm. Prodalo se 2200 banánů, a tady je ten příklad. Výborně, tak Ačko máme za sebou. A teďka B. Kolik kusů ovoce celkem se prodalo? Tak budeme pokračovat. Tady si napíšeme, že pokračujeme v B. A teďka, co víme? Tady víme, že se prodalo tolikle jablek 2100. No. A prodávali se i banány a to jsme tady vypočítali. 2100. 200. Tak, a teď pus, použij ten druhý způsob. Takže tisíce k sobě. 2 dvě a 2, dvě. 4 100 a 200, 300. 4 kusů ovoce se prodalo celkem. Podíváme se do řešení. Tady ještě jednou banány a tady ještě banány a jablka dohromady, takže celkem se prodalo 4000 kusů, 4300, pardon, kusů ovoce. Tak, takže to máme. B a teďka C. Kolik jablek zbylo na regále po prvním dní? Takže já využiju tenhle ten zápis a tady napíši zbylo. A to já nevím. A tady se mi osvědčil tenhle ten způsob. Takže já ještě jednou tady udělám regál, dám na ten regál tentokrát 3600 kusů jablek. Teďka prodalo, takže prodávám, jako kdybych škrtal odzadu. Takže 2100 se prodalo a já nevím, kolik zbylo. Tak a teďka k tomu už nebudu dělat ten příklad. Na sčítání zrovna napíši příklad, jak vypočítám, kolik zbylo. Když od celku uberu to, co se prodalo, tak mi tam zbylo. Takže 3600 minus 2100 a vy už to umíte Pamětně rychle vypočítat, já to vemu postupně. 3600 minus 2000, to máme 1600 minus 100, 1500. Došli jste ke stejnému výpočtu. Takže zbylo po prvním dnu 1500 kusů jablek. Podíváme se. Výborně. Výborně, na regále zbylo 1500 jablek. No a jsme u. Posledního, kterého ovoce se prodalo více. Takže tady se prodalo 2100. Tady se prodalo 200. Takže 2100 je méně než 2200. Takže ten souboj o popularitu po první dnu vyhrálo. Jižní ovoce, banány konkrétně. Takže více je banánů. Podíváme se ještě, jestli i toto porovnání máme správně. Máme. Já jsem to ale napsal obráceně. Nevadí. Takže více se prodalo banánů. Dosti obšírná, možná, že i náročná slovní úloha, ale já si myslím, že se s ní dokážete vypořádat i samostatně.